Vánoce jsou o tom být spolu, jenže než si sedneme ke stolu, bývá toho někdy moc. Nákupy, přípravy a všechny maličkosti okolo. A mezi tím vším jen tichý tlak, že to má být perfektní. A přitom Vánoce nejsou jen o velkých chvílích u stolu. Jsou i o tom, co je mezi tím, o pár minutách, které patří jen tobě. Kdy se svět na chvíli stiší. Protože každá žena si zaslouží pečovat o sebe. I uprostřed toho všeho vánočního schonu. Najednou je to víc než jen rutina. Je to pár minut ticha, vůně a péče. A s každou další minutou, jako by z tebe odcházelo všechno napětí. A najednou si to zase ty, uvolněná, tady a teď. Ne proto, že je všechno dokonalé, ale proto, že se cítíš dobře. Nezapomeňte na sebe, i na své nejbližší. Požehnané Vánoce vám přeje Glamot.